Dobrý den. V tomto videu bych chtěl předvést, jak simulovat v programu MicroCAP chování základních logických členů, jako jsou členy AND, OR a tak dále. Inspiroval jsem se pro ten účel tady videem jistého uživatele Pešouna na YouTube, který tedy zkoušel tady základní logické členy realizovat s nimi nějaké jednoduché zapojení na nepájevém poli. Takže tady je například obvod typu AND, zde vidíte jeho pravdivostní tabulku, tady je konkrétní integrovaný obvod, takže tady potom má zapojení na nepájevém poli, kde tedy použil svítivé diody a tlačítka, tady je ten integrovaný obvod, je to tedy ten logický člen typu AND a je tady nějaké jednoduché zapojení a stisknutí tlačítka tady znamená logickou jedničku na vstupu toho obvodu a ta jednička je signalizována touto svítivou zelenou diodou. Druhý vstup funguje naprosto shodně a výstupní stav je signalizován touto červenou diodou LED. Takže vidíme, že pouze v případě, kdy zmáčknu obě tlačítka, tedy na obou vstupech jsou jedničky, tak na výstupu je pouze v tomto případě tak jednička, což odpovídá té pravdivostní tabulce. Dneska bych chtěl ukázat, jak tento obvod nasimulovat v programu MicroCAP. Tak a protože já mám k dispozici například tento jednoduchý napájecí zdroj, který je tvořen čtyřmi bateriemi, tak my v tom MicroCAPu můžeme nasimulovat i toto. Takže dám si součástku baterie, buď to ji najdu v součástkách tady Waveform Sources, baterii, případně klávesovou zkratku B můžu použít. Tak baterku si otočím kladným polem nahoru a nastavím jí hodnotu 1,5 V. Musím použít tečky místo čárek, jak bych mě možná mohlo napadnout. Takhle dám ty baterky tedy nad sebe 4, aby to odpovídalo tomu těm součástkám, které skutečně mám. A v každém obvodu musím přidat zemnící svorku, čímž tomu MicroCAPu řeknu, kde bude nula toho obvodu, kde chci měřit toto napětí, takže dám to tady k té záporné svorce té první baterie. Dále tedy budu potřebovat nějaké spínače, takže ty najdu tady v sekci Animation. Takže tady vyberu Animated SPST Switch, umístím ho sem, budu tedy používat dva vstupy, takže dám dva vstupy, které mi tedy budou simulovat ta tlačítka. Pomocí vodiče k ním to propojím, můžu použít klávesovou zkratku Ctrl+V, tak propojím, dále budu potřebovat simulaci té svítivé diody, takže tady dám Animated Analog LED. Otočím ji tak, že stisknu levé tlačítko a držím ho a k tomu ťuknu na pravé tlačítko a potom tady pustím. Můžu si tady vybrat libovolnou barvu, já tady zvolím zelenou, aby to bylo shodné s tím obvodem v tom nepájivém poli. Tak ještě jednou udělám to samé. Tak a teď to propojím zase vodičem. Použil jsem opět klávesovou zkratku Ctrl+V. Teď to mám trochu posunuté, no to nevadí. Tak dále použiju rezistor ochran, který musí být v každém obvodu se svítivou diodou. Takže můžu použít klávesovou zkratku R. Případně najdu tady v sekci Components, Analog Primitives, Passive Components, Resistor. Takže přidám rezistor a dám mu hodnotu 130 ohmů, nebudu se teď zabývat, kde jsem ji vzal. To předechám zase na jiná videa. Tak to samé udělám ještě jednou a opět propojím pomocí vodičů. Tak tady potom připojím a uzavřu obvod. Teď pokud chci vyzkoušet, jestli mi to správně funguje, tak spustím stejnosměrnou analýzu tady přes Analysis Dynamic DC.
OK, tady si můžu schovat ty hodnoty napětí, které mě v tuto chvíli úplně nezajímají, abych se v tom lépe vyznal. A teď pokud na ten tady do prostoru toho tlačítka dvakrát kliknu, tak vidím, že se mi tady ta LED jakoby rozsvítí. To samé platí zde. Tak, takže takhle jsem si připravil ten základní obvod pro ty nuly a jedničky, nebo pro simulaci těch nul a jedniček. Teďko tedy přidám ještě nějaké to logické hradlo, takže použiju to hradlo typu AND. Takže vezmu tady tentokrát v sekci Digital Primitives, neboli digitální ideální součástky, standardní hradla, standard gates, AND gates, a použiju dvoustupé hradlo. Zase stisknu levé tlačítko, držím, ťuknu na pravé tlačítko, otočím do požadované pozice, pustím. Musím tady dát nějaký název součástky, takže vyberu tady třeba A1 a můžu tam dát téměř cokoliv. A teď tedy opět udělám propojky, takže tady vezmu vodič na jeden stup, z druhého tady vezmu na druhý stup, takže teď takhle můžu přivádět ty nuly a jedničky na vstupy toho hradla, takže v tuto chvíli tam budou nuly. A teďko tedy ještě budu chtít tu signalizační diodu na výstupu, takže použiju tady zase animated LED. Tak a zase nesmím zapomenout na ochran rezistor, takže přidám sem ještě rezistor, zase mu dám 130 ohmů třeba. A teďko to propojím do společné země a tady propojím výstupu. Tak, teďko analýza, vidím, že mi stále běží. Já ji pro jistotu pustím znovu, abyste to ještě jednou lépe viděli. Tak, tady si můžu povybínat zase hodnoty napětí, ale můžete ji nechat. A teďko vidím, že teda mám na obou vstupech mám nulu. Tak teďko zkusím dát na jeden vstup jedničku, takže mám tam stav 0,1. Na výstupu je stále 0, teď dám stav 1,0, takže na výstupu je stále 0 vidím, a pokud dám dvě jedničky, tak v souladu s pravdivostní tabulkou jsou na obou vstupech jedničky a na výstupu je taky jednička. Problém ovšem je, že tady mi ta dioda přesto nesvítí, když je tady jednička, což při fyzickém zapojení ta dioda svítit bude. Je to tady způsobené tím, že ta dioda má nastavený nějaký proud, při kterém se ta její animace až rozsvítí, a ten proud je nastaven na vyšší hodnotu, než by byla ve skutečnosti, takže tady stačí upravit vlastnosti té diody. Takže kliknu tady na tu červenou barvičku a dám tady upravit vlastnosti, edit. A tady je nastaven proud 0,015 A, neboli 15 mA, a já to upravím na 5 mA třeba, takže 0,005. Nezapomeňte zase, že se musí psát tečky a ne čárky. Tak OK. A už mi dioda svítí, takže už to funguje tak, jak má. Jo, takže pouze pokud tam budu mít dvě jedničky, tak bude svítit ta výstupní dioda. Dalším krokem tedy je udělat si tu simulaci na nepájivém poli. Tohle je taková simulace v programu MicroCAP.